Tak jsme tu. Bantaik day. Obrazy z kůže. Jsme přišli k prvnímu chrámu. Asi. To by šlo, viď? To by šlo. Kam se málem zabil. Zajímavý je, že každá stěna tady ještě má svoje vlastní tesání. Tady už začíná příroda si brát to, co jí patří. Strom přímo na chrámu. Velký strom. Tady se snaží, aby jim to nespadlo ještě víc. Snad se jim to podaří. Tak, našli jsme ten kořen, kvůli kterému jsme letěli přes půl světa. A půjdeme se postavit do fronty. Tak, jsme to zvládli. Vždycky se vyfotíme. Se stromem. Mávej, u Murény. Tady příklad krásných reliéfů. Je tady opravdu dost turistů. Další kořeny, všude kořeny. Čekáme, žádný kořeny nesmíme vidět. Kamilek, hlavní fotograf. Už se trochu teplo. Jo. To není dav turistů, to se vám jenom zdá. Tak šou, tady máme pár schodů před náma. Tak blízko dělá se mi špatně. Marci se na to vyprdla. Možná dobře udělala, ještě nejsme nahoře. Ale vykouš, ty to už skoro zvládnul. Mávej, Bobku. Bobiček vůbec nemá závrať. Kamínek se taky suné. David touristní. Další touristní. Pozdě. To je Kambodža style. Jsme tu Angkor Tom. Konečně jsou tu opičky. To je ještě lepší, než jsem doufala. Opičky. Jsme tady. Opičko, podívej se na mě. No ty máš ale pěkný bříško. Vždycky něco hledají. Si to dost užívá. Nahoru už jsme to nezvládli, ale i tak je to dost pěkný. Mnoho hlav. Dobrý schod.
samý ženský. Ne. Tady děti jedou ze školy. To už asi nereaguje, to už nemám slony. Stále vidíme. Angkor Wat. Jsme tu Angkor Wat. Dneska už ho nestihneme, ale pozítří. Nějakýmu turistovi ukradla pytel plné jídla, moc jí to nejede. Ahoj, opičáno. To vypadá jako takový chleba se sýrem, to chápu, že to sežrala. Tak jsem opičáno. Ty dobrá to vyberání, to nechutná, nechá to tam ležet. To je v opice. Mohli v opičátka. No ahoj, já nic nemám. Je maminky. Je maminky, krmí opičky. Růžička má. Tady opička už si toho asi dost nakradla. Je taková pěkně živená. Viď? To je pucík. Je dost obří strom. Když se pokusí utrhnout liánu, skákej. Ještě. A nic. Ahoj. To je radosti. Co? To je blbý. Na mě se dělala opička, Viktor to viděl, to je rozdílý.